Zdravím u dalšího videa o noži. Tady ten už mám možná půl roku, až jsem se díval, jestli jsem už o něm nenatáčel, už jsem ho ukazoval, ale asi jsem nenatáčel, tak natáčím, až to doma zjistím, jestli jsem natáčel, tak to zmažu. Ale myslím si, že jsem nenatáčel o něm. Já ty videa některý zpátky moc třeba jako se k ním nevracím moc, pokud mi někdo neosloví. Takže tady ten nůž dělal nožíř Vojta Deštěnský, mám od něj několik nožů a je to takový styl Boba Lovelese, to byl Američan, který už nežije, který dělal nože tady toho stylu, taky se tady těm šroubům dvoubarevným říká, nebo tím šroubovacím s těma dvouma barvama říká Lovelese šrouby. Je to z D2, je čepel, dutej výbrus, jo, opravdu dutej výbrus, to je jeden z mála nožů, který mám s dutým výbrusem. A čepel má 9,5 cm dílku. Je to tloušťka taky nahoře okolo těch 4 mm, asi se to zúžuje k té špičce. A ten výbrus dutej je vytažený do takového zase tenka, jako byl ten nůž, ten Lizard, ten Nordknife Design, protože je to na práci, já nevím, tady ty dutý výbrusy mají asi rádi v oblibě třeba i myslivci, nevím, já nejsem myslivec, takže nevím, ale hodně to, Vojta to hodně dělá a hodně to umí, takže ten tvar toho nože 9,5 cm čepel a ručka má 11 cm, tady ten bolster je z nerezu a ty šrouby jsou taky nerez samosas a ručka je z Mikarty, jo. Má to tam to zúžení toho řapu, to tady je vidět. To se teď dělá, to dělají nožíři takový, který se s tím dávají víc práce. Nechci říct, že když to někdo nedělá, že si nedá práci s nožem, aby někdo nechytal za slovo, ale je to takový zajímavý odlehčení. Otvor na šňůrku to má. Drží se to fajnově, samozřejmě fakt jako má to tady pro ty lidi, kteří se bojí, že by jim sjede ruka, tak to má takovou záštětku na tom bolstru. Pouzdro perfektní, tady s podpisem Vojtovo. Jo, a tady je zase znak Vojtovo na pouzdře, on ho má i tady na noži. D2, naprosto postačující materiál, když se o něj staráte, tak utřete hned, tak se s ním neděje nic zlýho, lidi se toho bojí, nebo že se to blbě brousí, vůbec ne. Já s tím nemám teda osobně žádný problém, jak s broušením, tak s tím udržováním té čistoty nebo toho lesklýho designu. Je to teda prasátkový hodně, ale na tu třeba práci s tou zvěřinou, nebo tak je to dost důležité, že se takhle omeje, že se nikde zbytečně nezachytává. Zase to řeže jinak úplně, jo. Jení ty špony. Musí se to postavit na tu fazetu, na ten úhel té fazetky. Jo, dělá to jiný ty špony úplně. Taky tenký, ale takový, no jiný prostě. Řezání, silový. Tak jasný, že ty dutý výbrusy jsou řezivý hodně, když mají fazetu. Fajnová kudlička, dá se nosit na opasku poměrně v pohodě i v sedě, když tady sedím, protože to nevadí, když sedíte někde na ten úhel toho sedáku, teda ať je to auto nebo ve vlaku nebo kdekoliv, nebo tady, když sedím na kameni. Jo. Krásná kudla, velikostně mě je sympatická, protože všichni, nejsem nějaký přítel velikých nožů. Pustil jsem se do těch nožů nákladnějších, protože život mi utíká a nebudu tady věčně a proč bych si na tu poslední etapu života takového, nechci říct, že to je poslední etapa vůbec jakoby a na toho činného života v té přírodě, protože
je jasný, že i kdybych se dožil vyššího věku, tak málo kdo chodí v 80 na čundry, že? Ono někdy stačí, když jdu v těch 67, jak se lidi klepou na hlavu, ale může to mít člověk pro potěšení jen tak, nemusí s tím chodit někde lovit medvědy nebo s tím dělat ohně nějaký nebo tak. Prostě je to mít pro radost. Tady ten už je pro radost i pro práci, pro činnost. Výborná kudla od Vojty Deštinskýho. Je nošená, jak vidíte, poměrně dost. A tady tam ten vosk, který používám na ty sedla, když se potom vystaví sluníčku, tak je to, jak říkám, opalovací krém a opalování, že se to chytá to sluníčko, dostává to patinu krásně, takovou oranžovou, mám to rád. Mám to někdy radši než ty pouzdra, které jsou třeba barvený. To asi tak všechno k tomu, není co dodat. Ukážu ještě jednou, protože ta kudla si to zaslouží. Dám odkaz na Vojtu potom na konci videa. Cena se dohaduje s nožířem, tu já neříkám, protože prostě to nedělám. Ať si to každý, pokud je to výrobek jakoby komerční, teda komerční, sériový od nějaký firmy, tak to uvádím, ale u těch nožířů tam to má každý trošku jinak, jiný materiál, jiný pouzdro nebo tak, nebudu to prostě uvádět. Jsou to ceny, které odpovídají dnešním cenám tuhle z těch předmětů, protože když se podívám kolikrát na sériový nože firem, který si to ani moc nezaslouží a ty ceny jsou někdy dost jakoby ukvapený až, takže si to ten nožiš klidně může dovolit. Já jenom tak uvedu takový malý příklad. Já než jsem jel pryč, tak jsem se díval na kamarád, co mi dělá ty prkínka, který teďka jsem zase prodával se zmatkem za těch 700 s poštou, za 850 na Slovensko, tak mi ukazoval prkínka, který byly menší kůže, menší prkínko, o něco, šířka byla asi stejná kůže, dílka byla kratší, asi o 5 cm. No a když vám řeknu, byla tam pasta u toho nějaká taky, což mi dáváme tu ten špalíček, a to prkínko stálo 2200 korun. Jedno to prkínko stálo 2200 korun. A když potom někdo řekne, že je těch 700 třeba s tou poštou moc, tak ať si ho jde vyrobit, nebo ať si ho koupí teda u té firmy za těch 2200. Jo, je to na českým jako internetu ta firma. Takže to je tak k tomu, že o cenách se jako nemíním nějak moc bavit. A těším se zase za chvíli u dalšího, už posledního nože dneska.